Crash Test 2009. Windows XP Crash Test! Kde máme hardware? Zdroj. Poční deska. Chybí nám hard disk. Nemáš to tam. Grafika. To se nějak rozhledlíka. Hledá se základovka. Kde je? Základní deska. Já tady mám z nějaký střeva. Takže takhle dopadl Crash Test. Tady je hlavní majitel a sponzor počítače. Tady jsou sponzoři našeho kompu, tady taky. Byly tam XPčka, tady je zbytek počítače. Neuhejbej, Pepíku. Ukaž mu ten ještě originální Windows, more. Ten už nemáme, ten už šel do potoka. Oháčům to jak úplně prohlejt, jo. Ten dostal šlupku. Já hotový akrobat. Texáský masakr, 202 wattím. Tak a ty jdeš. Tam o to železný to měl dát. No to železný. No, jak o sekerku. Skoro. Bych neřekl, že ty kabely jsou tak pevný. O tu špičku, kokote. Si můžete hrát tady, víte co? Takový zvoneček. Zvoník od Matky Boží. Zvoník od Matky Boží. Právě v kinech. Jožičku, mi oči. Jsem nechtěl, ale už tě lidi. Dej to pod most. Pepíku, měj se. A takhle skončila základní deska. A zmizel v hlubinách. To je pro malý mimina, začínkej s tím. Podívej, mi to umí být už spalo. Ty jsi diskant. Masaj, to na mě nevylítne, jo. Kdo by to byl řekl, co 200W zdroj vydrží? Zahrajeme si 10 boj. 10 boj. Takže v harddisku vítězím já. Máca vítězí ve zdroji a Ondra v celém caseu. Ne, nech to Máca, ať je to vidět, tak je to zdeformovaný. Hej, ukaž mi to. Máca. Ukaž. Dáme si pozor na mobil, vole. Tady deformuješ ten můj mobil. Ať to na mě nevylítne, vole. Mě to uspalo. Dělej to ještě dáš. Chlazeníčko. Tam nevole, ať to tam nespadne dolů, vole. Tamhle co tam lidi, ne? Co tam lidi, ne? Ty říkal. Počkej, nás se tam dole. To nás prodáš jednou, počkej. To doděláš, vole, už. No, já to, tak to ne, ty vole. A to byl Ondrej počítač. Taková pomlázka, ty vole. Ody, kompo vody. Jdi byle, vole. To je čurák. Tak si byl to, ale tam běž, tam není bažina, vole, tam je normální tráva.
Pachák ty taky má, třeba si to chci užít, vole. Olíčko. Rozbij se. Tak jako, a teď si pro to dojdi, vole. On nic nedělá, vole. Ukaž mi to, nenahází to hlavně do risotto, vole. Ukáž. Máš taky sponzor? Taky sponzor? Ty vole, kde máš mainboard? Kom. Teď budu jít zpátky. Dej to do úzkovny. Tamhle pěkná božínka máš. Kompaň, to se nemáme. Aj, dádej. A uděláme hoďkou. Windowsku malej. Takhle se to rozevírá. Jamajka, vole, pěkný vlásky, Barbínko. Jsi sexy. Já mám trvalou. Virtuální realita. Trvalá. Já to moje trauma. Za vodou v rákosí. Dřímá ten starý kom. Pojď do té bažinky. Dělej. Jo, dělej, já už chci domů. Buzerante. Ale tady to kompa pojďte utopit. Kejbor. Tady ho uklidníme. Tam za vodou v rákosí. Buzerante. Na mě lítá bordel, vole, já mám tričko do školy. Tam za vodou. Au. Goodbye. Jo. A já jsem scéna. Relátka pěkně. A jaký má Jožu? Spíš varlátka, ty vole. Chtěl jsem matonku. Je to za